chci říct, že u sebe bych to takhle riskoval, ale u ní to neriskuje jako s tím, že to pořídím a že se to prostě zlepší. Tak to nebudu riskovat ani to, že bych se jednou musel toho psa zbavovat, kdyby náhodou to tak nebylo. New York, jak to tohle zpívá, Mládek. New York. Dneska to máme i s písněma, i se zvukovým doprovodem natočený. Hledej stopa. Do potučku. Tam vyšíváme ze stromova? Nevím, jak šel, ale domlouvali se tak teda, že půjde. Jako vypadalo to, že jsme obloukem. Já jdu připravit bery, abych měl. Jo.